Zdravím vás u mýho novýho videa. To je Call of Duty Modern Warfare 2. Vidíte, tady si můžete zahrát Special Ops kampaň a multiplayer. Nebudu na to dělat gameplay, tohle je jakoby nebo let's play bez mluvení a to bude v počítači ten zvuk, aby budou se koukat, dalala, kdyby náhodou. A mám to webkameru s mikrofonem. A tady vidíte, že za koho můžete hrát Alpa, Bravo, Charlie, Delta, Echo. Tak dáme ho znova. Teď to mám všechno, ale ukážu vám teď trénink. Nejlepší je 35 sekund. A to zkusíme dát. To je můj jinou zbranič, měl jsem předtím. A jinak to v popisku bude odkaz ke stažení nebo ke koupení, když chcete podpořit hru, tak si ji koupíte. A když chcete jen vyzkoušet tuhle hru, tak si ji stáhnete. Musím si tohle. Trochu to zasněníme. Měl jsem dvě hvězdičky, to je jenom. A u dalšího videa bude další pár. Na starost, další videa.